Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu z hry FIFA 16 kariéry za Watford. Na začátku se chci omluvit za to, že teď dlouho nebyl videa, bohužel jsem měl jsem takový písemkový týden ve škole, takže jsem to nestíhal, takže videa budou až teď. A máme tady opět teda sestříhaný díl, první zápas proti Leicesteru, který se ujal v reálu vedení v Premier League, takže jsem čekal hodně těžký souboj s tím, že FIFA tady ten tým udělá hodně dobrý. Takže páně, do první šance jsme se dostali, my tady už v 11. minutě Dennis zkoušel placírkou překonat golmana Leicesteru, bohužel se mu to nepovedlo, pak tady Kapu zkoušel střelu z dálky, ale bohužel golmana jsme stejně nepřekvapili, pak tady Drinkwater, hodně zajímavý jméno tohohle hráče, tak měl taky šanci a náš golman Gomez si s tím výborně porazdil, pak tady Okazaki úplně sám před Gomezem, ale gol naštěstí pro nás nedal, trefil jenom boční síť. Pak tady Berguis krásně obešel jednoho, druhého a dokonce i třetího obránce, pak už chtěl zakončit, ale Schmeichel ho ještě rychle doběhnul a ten míč mu ukopnul. Pak tady šance Leicesteru, kdy nastřelil tyčku. No a tohle už je druhý poločas, tady i Barbose dobře probíjel dopředu, dostal se až do vápna před golmana a bohužel zamířil mimo tři tyče, takže velká smůla pro tohle, pro našeho útočníka. Pak tady šance Leicesteru, Okazaki byl v další šanci, ale Gomez výborně vyběhl a zrušil tak tuhle střelu. Pak tady El Ghazi v totožné situaci jako i Barboa, tentokrát zasahl výborně golman Leicesteru. Pak jsme tady udělali chybu v rozehrávce a další šance Okazakiho, ten naštěstí dneska neměl moc dobrou mužku. Pak tady šance Uloa a tentokrát si se střelou poradil Gomez. No a to bylo všechno z tohoto zápasu, hodně šancí, bohužel žádný gol a já si myslím dobrá remíza s Leicesterem. Další zápas velmi prestižní pro náš tým na domácím stadionu proti Manchester United. Na to, jak jsem se obával, tak nám dával docela hodně místa. Tady už El Ghazi, to byla hned v prvních minutách, jsme se dostali do první šance. Pak teď 14. minuta, El Ghazi takhle přihrál a touhle hlavičkou Danny dával v 15. minutě na 1-0, takže trochu nečekaný výsek. Ovšem tady už v 19. minutě ještě Herrera stihnul ten míč na brankové čáře a Wayne Rooney uklidil ten míč do úplně prázdné brány a bylo to tak po třech minutách 1-1. Pak tady Rooney vystřelil krásně z dálky, naštěstí Gomez si s tím výborně poradil. Pak tady ještě nějaké zblokované střely, Wayne Rooney pak ještě vyzval Herreru a ta střela byla naštěstí zblokovaná. Pak tady 36. minuta, Schweinsteiger se probíjel dopředu, ale Gomez opět skvělý zákrok. No a pak bohužel přišla 47. minuta, Manchester rychle rozehrál, dvě rychlé přihrávky a bylo to bohužel 2-1 v nastavení. No ale už je druhý poločas, Manchester začal hodně tlačit, 57. minuta, tady Schweinsteiger naštěstí mířil mimo tři tyče, pak tady Memphis Depay a dal gól, naštěstí to byl offside, každopádně dobře zakončil. No a pak jsme se dostali do šance, my tady i Barbo, stejně jako v prvním poločase, ale golman Manchesteru výborně zasáhl. No a pak tady Matěj Vidra vystřídal, tady byl sražen, myslel jsem si, že to byla penalta, bohužel nebyla. No a Matěj Vidra se dostal ještě do druhé šance a v 88. minutě k radosti všech fanoušků Watfordu srovnal na 2-2. A tak i ten zápas skončil, takže úžasně vybojovaný bod s Manchesterem United. A poslední zápas ve Villa Parku proti Aston Ville, že jsme zavítali do Birminghamu. No a hned jsme se tady dostali do první šance, El Ghazi tady byl podražený, bohužel penalta to nebyla, ale pak Danny využil těchto zmatků v obraně a dal první gol, takže trochu s takovým štěstím a v 7. minutě jsme vedli 1-0. Pak tady v šanci Aston Villa, to byla 17. minuta, kdy si tady krásně přihrávali a bohužel, i když tohle bylo nejdřív břevno, pak tahle dorážka už byla gólem a v 18. minutě tak bylo zase hned vyrovnáno. Pak jsme tady měli trochu zmatky v obraně, ale naštěstí Gomez si s oběma střelami poradil. Pak jsme se opět do šance dostali my. Berguis tady výborně zkoušel střílet, ale bohužel ta střela byla stlumená. Pak tady v další šanci Aston Villa a Gomez předvedl brilantní zákrok proti téhle střele. Tohle už je druhý poločas, kdy jsme tady Vaniama přišel úplně zbytečně o míč a Gomez musel opět celou situaci zachraňovat. Pak jsme měli rohový kop, Predl takhle krásně hlavičkou a golman Aston Villa předvedl skvělý zákrok, takže opravdu golmani se v tomhle zápase vyznamenali. Pak tady Nzongbia a bohužel tohle už byl gol v 65. minutě, se tak Aston Villa ujala vedení. My jsme to tak samozřejmě nechtěli nechat a Ibarbo se hned snažil proměnit tuhle šanci, bohužel napálil spojnici. A pak tady znovu opět Nzongbia, ale tahle střela nebyla nebezpečná pro Gomeze.
A opět Zongbia, ten měl opravdu hodně šanci, ještě tady přihrával a Gomez opět vychytal. Bohužel jsme teda tenhle zápas prohráli 2-1, takže měli jsme i trochu smůlu. Tady víte, Matěj Vidra už se posunul na hodnocení 75. A tady máme tabulku, držíme, já si myslím, skvělý 10. místo. Máme 17 bodů, takže ztrácíme jeden bod na 9. West Ham. Není to zase tak špatný. A co se týče zápasů v dalším videu, tak příště nás čekají zápasy už v prosinci proti Norwichi, Sunderlandu a Liverpoolu a pak tam máme hodně zajímavý zápasy Chelsea, Tottenham a pak už leden přestupový období, tak nás čeká Manchester City, takže hodně důležitý, nebo hodně těžký tři zápasy. Já teda doufám, že i přes tu prohru s Aston Villou se vám tenhle díl líbil a že se vám líbily všechny tři zápasy, já se na vás budu těšit do dalšího videa. Čau!